Měli bychom jít live. Já vás tady vítám. Čekáme, až se napojíte. Já si to tady připravím. Vidím, že už se pomalu pojíte. Vítejte. Doufám, že to dneska nějak zvládnem. Dneska je první study stream, na kterým jsem sám. Tak doufám, že budete hodně interagovat v chatu. Počkáme, jestli se napojí ještě někdo. A jinak můžeme pomalu začít. Komat píše, Zarec, jsem tu a stojím při vás. Určitě mi můžeš vykat. A vítej. Zepkeš taky píše zdar, ahoj. A Grcáňoven se připojil, ahoj. A gratulace k trefě včerejší. A dejte vědět, co hudba, pustil jsem hudbu do pozadí. Mě to docela vyhovuje při studování. Tak jenom dejte vědět, jestli to není moc nahlas nebo potichu. Jestli je to v pohodě. Ty musíš vykat. Grcáňoven. Jo a Komat píše, to byla parafráze na Policejní akademii, tuším. Od Izera, aha, ok. Jenom mi napište, co ta hudba. A jinak můžeme začít. Vidím, že už jsou tady někteří z vás napojení. Hudba, ok, nice. Mám připravený ještě ISM spoty. Miro píše zdravíčko, ahoj. Klibo píše čau. Vítejte všichni. I vás tady ještě jednou vítám, pro ty vás, co se nabili trošku později. Dneska je první study stream, kde jsem sám, tak doufám, že budete hodně interagovat a trošku mi pomůžete. Jinak mám připravený nějaké svoje ICM spoty, které jsem si uložil. Většina z nich bude ze Synotu, mám něco připravený, ahoj. Mám něco připravený v HRCčku, kdy jsem udělal nějaké simulace. A to bych viděl na nějakou třeba půl hodinku. A pak bych chtěl v GTO Wizardu dát trainera a tam podat nějaký ISM situace a tam, kde udělám chybu nebo bude něco zajímavého, tak bych si to trošičku víc rozebral, tu handu, a doufám, že si z toho něco odneseme. Pošák píše ahoj. OK, tak můžeme začít. Tohle je handa signálového stolu, SPLK, je to podle mě nějakých 14 dní zpátky, něco takového, kdy UTG otevřelo. Já vám tady ukážu. Takhle by měla vypadat UTG range podle GTO Wizardu, což si myslím, že hodně lidí tuhle bottom část jejich range jako Sweet Kingy nenajde. Každopádně já jsem měl jeden showdown, kdy jsem viděl, že konkrétně ten hráč otevřel nějak strašně luz UTGčka. A pamatuju si, že jsem to zmiňoval na streamu. A takže jsem udělal dvě verze, udělal jsem jednu, co je podle GTO, a druhou jsem dal, že trošičku luz, protože podle GTO bychom měli pak showovat něco jako S8+, a S8 bude hodně break-even, což si myslím, nebo nejsem si úplně jistý, jestli úplně strašně break-even spoty chceme brát v těchto turnajích. Já si myslím, že tam lidi budou dělat docela dost chyb, takže možná je za mě lepší tyhle strašně close spoty jako vynechat. Každopádně já jsem šavnul SO7, což podle Wizardu ukazuje jako samozřejmě negativní. A upravil jsem jeho range, že bude otvírat nějaký suited osmičky. Vzhledem k tomu, že to je chip leader na stole, docela jako velký, má dvojnásobek než ten, kdo je druhý na čipech. Díky tomu showdownu jsem viděl, nebo předpokládal, že bude otvírat možná trošičku luz. Podle toho, jak jsem říkal, a Pušák začal subscribovat. Díky moc, vítej na palubě. Takže jsem upravil jeho range, upravil jsem tohle je GTO Wizard, co otvírá. Já jsem mu tam dal suited osmičky, všechny suited kingy, nebo king 3 suited plus, dal jsem mu tam 4 a 5 plus a dal jsem mu v nějakých menších procentech, nějakých 25% i nějaký jako offsuit king 9, king 8, queen na 9, queen na 8, což je na moje poměry si myslím docela dost lust. Ale chtěl jsem si pohrát s těma rangema díky tomu, co jsem viděl v tom showdownu. Každopádně i versus jako docela loose opening range je SO7 suited jako lehce negativní. Není to už tak moc, takže to asi nebude zas až taková chyba, jako bych udělal proti nějakým standardním rangem. Každopádně ta naše range, když se podíváme, je to Ace 10 off, SO8 suited a 5 plus.
A když jsem tu range otevřel, tak je to de facto to stejný. Můžeme tady SO9 a SO7 jsou první handy, které tam jako přidáváme. Takže můj odhad byl stále špatný, každopádně si myslím, že ten adjust byl trošičku jako lepší než díky tomu showdownu, ale furt bych asi jsme tady měli zázovat. Souhlasíte nějak se vším? Nějaké otázky? Já vám tady ještě ukážu tu handu. Tady útek otevírá jako chip leader a druhý je IP Boy, který má zhruba polovičku jeho stacku. A proto si myslím, že tenhle jako UTG hráč bude otvírat docela dost. Vím, že jsem tu handu řešil s někým i z vás na Discordu a úplně nesouhlasil, že bude otvírat až tak luz. Ale snažil jsem se jako udělat nějaký adjust v HRCčku díky tomu showdownu, jak už jsem říkal. Ok, vidím, že asi žádné otázky, tak můžeme na další handu. Tahle handa je z Final Table, jsme druzí ze 4. Kogan otvíral docela dost, je to ve 100k guaranteed. Klivo píše souhlas, ok, nice. Je to ve 100k guaranteed, myslím si, že tady bude otvírat fakt hodně. A mě docela zajímala, co bychom tady mohli třibetovat. Protože si myslím, díky Snoxikovi, který má třetinový stack a je short stack na small blindu, budeme jako docela dost tight. A docela mě zajímala i naše defending range, protože si troufám říct, že spousta lidí tady bude overdefendovat nějaký jako konektory, převážně offsuit, který za mě budou fold. Já vím, že jsem si říkal, že 9-10 na streamu to je podle mě minulý týden nebo něco takového. Klivo píše, ty tam máš nějaký delay. Neměl by být. Není delay. Aha, tak to je docela divný. Ale delay nemám teda. Možná si to trošku seká, nevím. A pro ostatní je to v pohodě teda, jo? OK, takže asi máš možná špatný internet nebo něco. Takže abych se dostal k té handě, dal jsem si to do Wizardu. Našel jsem ne úplně stejnou, ale podobnou scénář, ale v GTO Wizardu má Small Blind 8, kdežto v našem scénáři má Small Blind 10. Každopádně ostatní stacky je button 23 a my máme 34. Ostatní stacky docela sedijou. Takže si myslím, že čím Small Blind bude víc shallow, tím my budeme dali samozřejmě víc tight. Když píše, ale možná je to mým připojením v šantovce, tak nic neřešme. OK. Jo, takže si myslím, že pokud Snoxik bude mít třeba 15 bindů, tak naše range bude trošičku víc loose, než když bude mít třeba 5 bindů, což je jako pochopitelný. A myslím, že už tohle víme jako z předchozích session. Každopádně v našem scénáři má 8, co jsem našel ve Wizardu. Takhle by měla vypadat docela cut-off range, což je 50%. S jeho stackem na nás samozřejmě může tlačit. Jo, je to last 4 na 100k guaranteed. Takže takhle vypadá cut-off range. Docela OK, já myslím, že nebo respektive já bych možná našel ještě trošku víc loose jako range. Otvíral bych možná 8-9 off a možná jako 8-5 suity, 4-6 suity z toho cut-offu. Protože si myslím, že když si podíváme na tu handu, že mě button a big blind nebudou tak často 3betovat. Budu hrát hodně pasivně díky to jako small blindu. Takže bych se nebál možná otvírat trošku víc. A když se podíváme, button by měl 3betovat tady ty suity Broadway. 3bet čelovat. Button tady nemá moc non-only range, má tady 1%, takže si myslím, že když tam budeme mít nějaký ESA, kingy a možná bych ani jako nemusel být nějaký balancovaný, abych tam nějaký ace ten off v tomhle turnaji, takže když tady bude to hodně exploitovatelný, tak si myslím, že to bude fajn. Každopádně, abych to řekl můj pointu, tak si myslím, že dost lidí nenajde tenhle 3bet čav. Proto si myslím, že cutoff může otvírat jako lehce ještě víc. Když se podíváme 8-5 suity, tak ta EV je de facto break-even mezi foldem a raisem. Každopádně pokud nás ostatní nebudou tak často 3betovat, tak díky našemu stacku
můžeme otvírat tyhle jako hraniční handy podle mě. Tady máme small blind shoving range. A myslím, že je docela OK, taky si myslím, že možná lidi nenajdou, a možná ESO jo. King ten off možná nenajdou asi jak do, ale tahle range vypadá OK. A teď se podíváme na weak blind. V tomhle konkrétně scénáři, co ukáže Koze Wizard, tak 10-9 off. Joker píše, co bys poslal jako spodek button shove. Asi bych se hodně přizpůsoboval tomu, kdo je na cutofu. Kdybych měl nějakou historii, že to je fakt rek, tak bych se nebál fakt shovovat tady ty suity Broadway, King Queen a King Jack. Něco, co ukazuje tady. Nevím, jestli bych úplně jako našel tyhle, já vím, že tyhle esa budou jako skvělý. Ale jo, pokud tam bude rek, tak bych se nebál tyhle suity esa tam klidně taky shovovat, protože bude cutoff hodně foldovat samozřejmě tím, jak otvírá hodně širokou range. Jo, když se podíváme, že tady šavnem. OK. Nevím, proč mě to odhlásilo. Tak chviličku. Nezdílíš s někým učet? Ne, nezdílím. A hlavně vypadá, že mi to ani nechce načíst GTO Wizard. OK, už jsem tady. Se omlouvám. Jo, takže si podíváme, že button tady šavne. Cutoff call nějaký 9 plus je Jack suited. Má tady jako skoro 90% jako máme v full equity. A pokud tam bude nějaký rek, tak si myslím, že může otvírat trošičku víc. Kvůli důvodům, kterým jsem řekl. Takže jo, bych se nebál shovovat tady to, co ukazuje to Wizard. Jo, myslím si, že osmičky budou taky fajn. Pokud tam bude nějaký rek a jak říkám, že bude otvírat trošku víc. Pokud tam bude nějaká ryba, tak bych se hodně přizpůsoboval taky, kdo sedí jako se mnou na stole. Pokud budu mít třeba nějak fakt jako ryby na stole, tak bych určitě nešavoval takovou range a nebral bych nějaký ty close spoty, protože pokud budu mít slabší hráče sebou, tak je velká pravděpodobnost, že budou dělat nějaké chyby potom. Takže nějaká future EV tam určitě bude. Ale furt bych něco jako King Queenu, třeba King Jack suited. Jo, tyhle lepší jako Broadway bych tam šoval, vynechal bych ty nízký suity 10, kdybych věděl, že to je nějaký jako slabší hráč. A nebo že jsou nějaký jako slabší hráči za mnou. Takže tak nějak, abych jako odpověděl. Každopádně button foldnu a naše defending range 10-9 off je... Měl bys nějaké 3-bet bluffy. Vzhledem tomu, že ani GTO Wizard tady nemá žádný 3-bet bluff, abych je tam asi taky neměl. Pokud bych fakt chtěl, tak nejvíc se mi líbí jako King Queen off. Jo, tady ty handy asi, co tady ukazujou. Ale hodně bych se přizpůsoboval, jak jsem říkal, proti komu jako jsem na tom stole. Jo, pokud tam bude nějaký jako rekreační hráč, tak tam asi 3-bet bluffy ani žádný nenajdu. A dokážu si představit, že proti nějakému rekreačnímu hráčovi můžu třeba jako Queen Jack suited místo šavu jako klidně callnout. Že když se podíváme na tu EV, tak je to docela podobný. A vzhledem tomu, že pokud je ten hráč slabší, tak zase je velká pravděpodobnost, že bude dělat nějaké chyby poslop. Já si snížím varianci tímhle shittem callnu. Takže vyskola versus switch. Já bych to tak viděl teda, no. Jo, navíc jako třeba, když se podíváme, když tady šavnem, tak si dokážu představit, že třeba nějaký slabší hráč tady bude kolovat osmičky, což jako není úplně špatný, ale kdyby tady třeba začal overkovat nějaký sedmičky, třeba ace ten, ace jack off do našeho šavu, tak my už tam samozřejmě nechceme tak často flipovat a chceme hrát jako podle mě víc s nižší variancí. Doufám, že stačí takhle. Každopádně v našem scénáři button fall 0 a big blind vidím, že jo, nemáš začít. Že 10-9 to folduje, každopádně ta EV je super close a v tomhle scénáři small blind má 8 blindů, v našem má 10,5 před hrou, takže si myslím, že 10-9 off bude jako taková hrana.
Jak už jsem říkal, kdyby Snoxik jako měl třeba nějakých 5 blindů, tak moje range bude jako super tight. Kdyby měl třeba nějakých 15 blindů, tak si troufám říct, že zase to bude trošičku jako víc loose. Každopádně vidíme, že jako máme tady 3 bet 5%. A řídil bych se docela dost podobného. Kdyby tam byl nějaký fakt rek, dobrý na cutofu, tak tam možná jako můžeme najít nějaký jako bluffy. Ale bluff je tady jako nízký king za větší sizing by the way. Takže jako musel bych mít asi fakt hodně reach, že bude otvírat fakt dost a že to je dobrý rek, který ví, jak funguje ACM a bude mi foldovat. A třibetoval bych jako. Jo, zase pokud tam je slabší hráč, tak bych klidně šavnul Ace King suited. Když se podíváme, tady je trošičku rozdíl, ale jak už jsem řekl, pokud tam bude slabší hráč a bude nás overcallovat nějaký jako třeba Ace Jack off, tak ten Ace King suited za mě bude začíná být lepší. Joker píše iba kolnou Jacky a desítky je docela sick. No jako může se zdát, na druhou stranu díky tomu small blindu my tady nechceme vůbec nějak moc jako hrát agresivně, chceme jako hrát co nejmenší pot, jsme druzí na čipech. Takže dejme tomu, když jsme tady nechceme flipovat do nějakého Ace Kinga nebo Ace Queenu. Takže ono to jako po těch sessions, co už jsem jako měl s Lamančem a s váma, tak mi jako dává smysl, že tady fakt chceme být docela tight. Tak jenom na to jsem chtěl upozornit. Takže pošuješ Queeny plus a Ace King of Ace King suited. Jo, já bych se furt nebál v těchto turnajích chodit prostě nějaký non-all-in fuckingy plus, ESA plus. Protože si myslím, že zase pokud to bude nějaký slabší hráč, bude prostě overcallovat za mě, když tady dáme jako tady to vylítá velký sizing, což je 5x. Jo, já nevím, jestli tady třeba nějací jako, ok, tady jsem čekal trošičku jako teda víc tight range. Jo, ale furt jako nějací jako slabší hráči tady můžou šavnout Ace Queenu off. A pokud mi tam nebude mít žádný bluffy, tak to bude jako pro ně jako za mě hrozný. A z druhou stranu, jo, pokud tam zase bude nějaký jako rek, tak bych tam ty bluffy možná jako našel, ale to už bych chtěl mít fakt grid v tomhle turnaji za mě. Nevím, jestli souhlasíte. Každopádně jenom důležitý jako si uvědomit, že musíme tady být v tomhle spotu tight díky tomu ICM, především kvůli tomu 10 blindový stacku a kvůli button, jako, který má 22 blindů a my máme 31. Jo, kdyby jako Snoxy měl třeba 20 a my 25, tak naše range bude taky vypadat samozřejmě úplně jinak. Ok, nikdo nic, můžeme dál. Tady jsem si připravil, je to last 16 lidí, je to gladiátor. Stick Joker píše Team Mix handy koluješ nebo radši folduješ? Myslíš asi... Nevím jaký, jestli se tam 8-5 suited. Zase všechno bych se tyhle jako hraniční handy, já se strašně jako orientuju, proti komu stojím. Pokud je to slabší hráč, tak si 8-5 suited klidně jako kolnu, protože si myslím, že budou dělat chyběj poslop, takže tyto break-even handy můžou být trošičku lepší, i když jsme out of position. Pokud tam bude nějaký rek, který bude docela aggro, tak bych klidně jako foldoval ty jako fakt hraniční handy, protože může na nás jako bude aggro, bude nás vyvíjet tlak a může to být docela blbý, no. Takže hodně bych se odvíjel od toho, proti komu jako budu hrát. Já se ještě vrátím k té handě. Myslíš jako, jak on bude otvírat jeho range, jo? Ale když se podíváme na Wizardu, tak otvírá 48%. Já říkám, pokud bych se nebál otvírat něco přes 50%, protože, jak už jsem zmínil důvody, nečekám, že mě button bude šavovat prostě tyhle, jako tuhle část range a ty nízky se tam lidi taky moc nenajdou. Takže jo, takže já bych se nebál otvírat třeba nějakých 55, což je tyhle hraniční handy všechny 8-5 suited jako 9-5, když vidíme tu EV, že je break-even, tak abych se to nebál otevírat. Ale zase pokud vím, že tam za mnou budou sami regové, tak bych jako byl s tím opatrný. Takže já bych se hodně řídil tím, kdo tam s kým hraju na stole.
Ale jsi jako na cutofu, což jako Joker píše King 5 otevřít na cutofu, si myslím, že to jako není tak v téhle situaci. Myslím si, že je to docela fajn. Půjdem dál teda. King 10 suited. Tool handu jsem si dal do HRCčka. Je to teda KOčko, je to 16 left. Úplně jsem si nebyl jistý, jestli jsem to úplně správně dal do HRCčka, takže jestli tady nějaký expert, klidně budu rád za to, za radu. Tady OK, tak už vidím, že to je docela blbě. Že mi to před chvílou dojelo, takže jsem to nestihl nic kontrolovat a vidím, že ta simulace jako má asi malý sample. Vzhledem tomu, že to ukazuje tuhle range, takže... Ale já se dívám asi na cutoff. OK. Co to je HRC? Hold'em resources. Určitě doporučuji koupit za mě. Čau, máš to bez bounty? Neměl bych být. Zadával jsem tam bounty určitě. Jo, už jsem si to pak všiml. Otvíral jsem od cutoffu a za mě jsem tam fakt ty bounty zadával. Nevím, jestli to tady někde jde vidět. Tady jo. OK, takže jsem to zadal špatně. Ale vím, že jsem to 3krát kontroloval a vím, že 3krát jsem tam jako ručně zadával stacky a zadával jsem tam všechny ty bounty. A zadával jsem, že to je PKO, takže půlka jde jako nám a půlka jde jak kdyby do bountyčka. OK, v tom případě to asi nemá smysl se na to ani dívat, protože ta range bude úplně jiná. Nevím teda, kde jsem udělal chybu, ale OK. OK, tak to je moje chyba teda. Každopádně, pokud jste tady, já jsem tady šavnul, myslím si, že to je asi OK. Nějaká jako hrana. Jestli s tím to nějak souhlasíte. Zkus vyzvát PKO range, OK. Za mě OK šav. 8 až 13, cutoff. Já jak vidím, že to tady asi úplně nedává. Tady vám ukážu stacky. Zkusím najít nějaký podobný, kdy na butonu máme 11. Jako našel jsem, že máme 15, což tam mě bude úplně jiný. OK. Takže na butonu máme 11. Cutoff 17, což podle mě taky je docela velký rozdíl. A je to jiný, tady ještě simka 19. Jo, za mnou jsou jako ještě shortstacky, takže... No ale jsem tomu, že to je PKO, takže chceme asi podle mě... OK, tak můžeme porovnat. Podíváme se... Cutoff má teda 19, naším má 33, což je za mě fakt velký rozdíl. A máme na butonu 11. Takže jo, jako... Ty suity brodové bych tam asi našel, suity esa taky. Co zajímavé, že čtverky bych tam našel já. I v té simulaci, co mám v GTO Wizardu, teda za mě. A když to dám bez PKO. Šamot píše, to bounty v téhle fázi nebude mít podle mě ani jeden Big Bang hodnotu. OK. Jo, takže abych to jenom ujasnil, takže když jsme jako v té fázi, tak ty bountyčka samozřejmě nemají takovou hodnotu, jak třeba na začátku turnaje. Což asi jako podle mě je docela všem jasný. Mr. Mark píše, máš malý bounty, by tě neměl mít moc tendenci kolovat, jo, to jsem si taky říkal. Každopádně, kdybych měl jako třeba fakt, dejme tomu 200 euro bounty, tak stejně jsem si myslel, že můžu tyhle handy jako kolovat, protože tím, že on začne víc loose kolovat díky mému bounty, tak já budu s tohle handou docela dost dominovat, jako Queen ten, Jack ten a takový, ne? Takže když dám bez bountyčka, jo, to bude jako, ty suity pro dvě asi budou docela vždycky jako OK. A já bych jsem to šavnul a
teďka to foldnul. OK, můžeme dál. Toto je z SPL Finalu, myslím, že to je z posledního streamu. Mnoho z vás řeklo, že Bad Karma, co jsem pak pochopil, je docela jako špatný hráč. Protože mi myslím jako 3x callnul 10-8 off za nějakých 25 blindů na Finalu. Což jsem do téhle doby nevěděl, vůbec jsem nevěděl, kdo to je. Každopádně hodně z vás se pozastavovalo na tom, že já jsem tady 9 foldnul. Mně to přijde jako docela standard, nevím moc co jiného tady dělat. Kdybych věděl, že fakt jako je hodně loose, tak bych tady měl jako forbet nebo fold, kolovat si mi to úplně nechce, vzhledem tomu, že za sebou mám rega. Hrát out of position ve 3 lidech, 9 nejsou úplně skvělý. Co se týče ICM, jsou tady 2 menší stacky než já. Takže za mě jako docela easy fold. A jenom jsem si chtěl, tam odpíše velplay za mě, ok, nice. Rek to vždycky kolne, ne? Jako pokud já kolnu a za mnou, že to kolne, myslíš, nebo? Jo, asi jo, jako no. Když popíše o souhlas, ten majority může trpovat taky, že? Já bych popravdě úplně nečekal nějak jako fakt velký trapy v těchto pozicích, protože si nemyslím, že nějací jako tyhle 2 jako menší stacky tam budou nějak šavovat. Takže jako nemyslím, že nějak úplně moc trapovat bude, ale jako samozřejmě stát se může. Každopádně bych se chtěl zeptat, jak vypadá vaše třeba jako 4-bet shoving range, kdyby jsme vůbec neměli read na něho. A jak by vypadal 4-bet shoving range, když víme read, že máme read, že Bad Karma je fakt hodně loose. Že já bych tady našel něco jako asi Jackie plus a Joker píše 10. Já bych tady našel možná něco jako Jackie a Ace Queenu, kdybych věděl, že ten Bad Karma je jako tak loose, jak jsem později zjistil. OK, 10 Jackie, docela podobný. Docela píše Jackie a Ace Queena. OK, asi se tak nějak všichni zhodneme. OK, já jsem každopádně foldnul. Tohle jsem ani nevěděl. Jsem vůbec nevěděl ani jak dát do nějakého solveru nebo něco, takže jsem se chtěl spíš jenom o tom pobavit. Každopádně jsem foldnul. Jak hraješ příště? Jo, já jsem říkal, no. Já bych příště taky foldnul. A kdybych věděl, že je fakt loose, tak budu hrát jako ty 10 plus a Ace Queenu, něco takového jako 4-bet shove. Co se týče majority, já si myslím, že jeho flatting range tam bude nějaký jako nějaký pocket páry. Může tam nějaký třeba 10. Nedíval bych se, kdyby tam měl jako nějaký třeba Jackie, který nechce nějak 3-bet callovat. Může tam mít třeba Ace Queenu. A bude mít docela fakt těžké rozhodnutí. Já si furt myslím, že tam nebude mít nějaký jako Kingy plus nějak často. Takže příště bych 9 stejně foldnul. Joker píše, Jackie jsou easy 3-bet call, ne. Jenom tomu, že já s mým stackem otvírám UTGčko, tak bych neřekl, že to je úplně easy 3-bet call teda no, ale určitě jako to bude podobný mezi 3-betem a callem za mě. Zkusím najít teda něco ve Wizardu. Neví se, protože majority callnul a šel po slop a myslím, že majority pak nějak betoval hodně na nějakým riveru, už si nepamatuju runouty a Bad Karma foldnul, takže nečekám, že by tam měl fakt něco jako hodně silného. Jo, OK. Joker píše, že majority reznou na 14 big blindů. OK, to by mi možná, jo, tak to jsem ani nevěděl popravdě, no. Nebo nepamatoval. A pak Bad Karma zahodil on do flop. OK, tak to jsem úplně popletl celou akci teda. Jo, asi máš pravdu. Zkusím tady někde teda. Tohle by možná mohlo cca sedět.
Je tady 20 vybrané, ale 25 v našem scénáři je 20 a 18, takže jako zhruba si myslím, že by to mohlo sedět. Jo, tak Jackie mezi kolem a 3betem je vlastně jako úplně stejná EV. Je to ve Wizardu, to je teda 100% jako 3bet. Ale jako vidíte, že ta EV je fakt stejná, takže já třeba s Jackama bych dost často hrál jako flat, protože pokud je EV stejná a viděl bych, že třeba na Fajnu jsou nějací jako fakt maniaci, tak se mi nechce točit za 20 blindů, jako třeba Jackie UTG +1 versus UTG, ale jako dá se jít 3bet. OK, můžeme dál. Ty mám další handu. Když vidím, že máme půl hodiny za sebou, tak to úplně moc pak nebudeme stíhat trainera, ale aspoň si projdeme ty handy. Je to 51 lev, 48 ITM. Dal jsem to taky 2 HRCčka a popravdě mi vyjeli úplně nesmysly, takže vím, že tady jsou nějací jako šámot, který je v HRCčku docela zběhlej. To by mě docela zajímalo, kde jsem třeba udělal chybu. Když se podívám, dal jsem, že UTG rejzuje. Možná jsem udělal chybu, že jsem mu tam nedal jakože open chaving range. A moje range mi ukázalo, že tady strašně moc jako flatu. Což jako 5-6 suity mi dává smysl tady jako moc flat. OK, tak už vím, kde bude. Jo, však to je bounty. Jo, OK, tak jo, akorát to tady ukazuje teda to, co můžu rovnou získat, jo, protože já jsem tam zadával to, co vlastně je bounty a tady je vlastně všude jako poloviční. Takže je to správně nastavený. Jo, OK, ale furt nechápu moc jako tuhle range, že mi tady z hijacku docela jako callujeme tyhle suity jako konektory, což nečekám, že jak jde vidět, UTG neotvírá úplně jakože nějak loose range, samozřejmě je to bublina, je 51 lev, je to bublina, 11 bindů jako effective stack, to mě úplně zaráží naše range teda no. Šamot píše zajímavý, ale nedivil bych se tomu výsledku. Tuším, že jsem to projížděl 2krát, protože se mi to fakt nezdálo. UTG range má 11 big blindů, má docela malý bounty. UTG stack a UTG range je tohle, co mi vyšlo v HRCčku. Grinderovi píše, chybí ti tam non 3bet, aspoň na 4,5 BB a bounty máš špatně, ne? Za typka dostaneme 7E a dole HRCčku máš 3,5. Za typka nedostaneme 7E, ale je to PKO, takže dostaneme polovinu a druhá polovina jde do našeho bountyčka, takže na to jsem se ptal a Mr. Mám mi řekl, že to mám jako dobře nastavený. Non 3bet, jako vážně chceme nějak úplně non 3bet, když jsou za náma jako 12 blindový stack, 12, 5. Tady je teda na big blindu jako trošku větší, takže možná. OK, tak jsem asi úplně mimo. Mistr má píše, že mám ty hodnoty špatně. Takže když já mám 27, takže na HRCčku má být 27. Protože jsem si udělal screenshot, abych věděl, že to je bublina a zapomněl jsem si tu handu marknout. Což už snad příště jako si budu dávat pozor. Když si marknu handu, tak úplně nezjistím asi z hand historie, že to je bublina, předpokládám. OK, každopádně nevím, jestli dávají smysl teda tady ty kly. V hercečku máš 2 sloupce full bounty a pak půlku, co můžeš vyhrát. Jo, to jsem přesně zadával. A asi to nemá cenu tady pouštět znova, protože to bude nadlouho. Ale zadával jsem tam právě jakože celý bounty
A to ta druhá půlka, což je, co můžu vyhrát, což je polovina, je to, co mi ukazuje tady. Respektive tady. Proto jsem si říkal, že to je správně. Já už tady mám přednastavený jako handy, co jsem otevíral samozřejmě potom, no, ale nevím, jestli jde přímo ta handa otevřít. Asi ne, že? Nebo? Ale když dám novou handu, dám tady PKO, tak jsem tady zadal vlastně to, co má na stole. Vlastně se dívám, že PKO mám tady přesně přednastavený 27 a 27. On má 6,8 a já jsem mu tam dal jako 7, abych se s tím úplně nesral. A to ta bounty a ta poloviční, co jako dostanu, takže jsem si předpokládal, že to mám nastavený správně. Jo, ty stacky jako neseděl, protože už to podle mě má, protože už to má přednastavený na jednou handu, ale to PKO jako by mělo sedět. Aha, to je možná dobrý point, takže já vlastně, když vyhraju knockoutu, tak vyhraju 7 a ne tu půlku teda, jo. Protože tuším, že na stole, na stárech, vlastně tam byl ukázaný total bounty a já jsem vyhrál jak kdyby půlku z toho, ne? Jde vidět, že jsem teda úplně mimo. Pokud je jako na stole zobrazený, že vyhrávám celou částku za to, co knockoutu, tak to mám blbě, OK. Já si myslím, že dostávám jako půlku z toho. OK, tak to je moje chyba. A každopádně, co si teda myslíš o... Vzhledem tomu, že ty bountyčka jsou špatně, a každopádně jako... I kdyby to byly poloviční bountyčka, co znamená tady ty jako flatting range. Kde vypíše, dostaneš celou a půlka z toho jde na tvou hlavu. Jo, OK. Když ho píše, taky jsem si myslel, že půlka z toho nebude vědět. Jo, docela dobrý, že už jako hraju teďka nějaký třeba aspoň 3 týdny. Jo, mě každopádně tahle simulace jako hrozně překvapila, že tady máme tolik jako fletu, no. Mistr napíše, jak někdo psal, chybí ti tam all-in 3bet. Takže i s těma stackama tam musíme mít all-in 3bet, jakože má 11 big blindový stack a my ho budeme 3betovat na 4, 4,5, jo. Takže kdyby na big blindu třeba byl další, dejme tomu 10 big blindový stack. Jo, takže to byl big blindu, OK. Jo, tak to dává smysl. Když se mi píše, a tak to kdysi bylo někde. Já si myslím, že na stárech to tak právě bylo, možná proto jsem jako z toho zmatený. Až se píše o 3 betech to není, ale když je tam dáš stejně, to bude mít podobný VPIP. Jo, asi to tam úplně nebudu přednastavovat, protože by to zase zabralo a zase kladlo by mi to komp. Každopádně jako zajímavý jako tady ty flety, teda, pokud to o těch 3 betech není. A někdo se ptal, co jsem udělal in-game, já jsem jenom callnul. Flop přišel nějaký úplně... Bo to jak dlouho taková s tím trvá v podměru, hodně závisí, jaký máš počítač, jaký máš procesor. Mě jedna handa, záleží jak je složitá samozřejmě, ale dejme tomu 10 až 20 minut. Některá je třeba fakt za 5 minut, některá je třeba za 20 minut, takže... No, možná 5 až 10 minut bych řekl. Každopádně já jsem in-game callnul a jsem na flopu byl nějaký už nevím, ale... Že mi to docela dost minulo. Ale přemýšlel jsem, jestli na té bublině můžu... Mistr napíše, ale taky mě to nepřekvapuje, že jsi tam luskneš všechny. Že třeba budeš hrát o bounty a máš malý RP, protože máš veliký stack. Takže bys tam fakt jako klidně fletoval do UTG Raisu 4-5 suited, jo. Není to teda i žádná sláva, ale OK. A asi ty ne. Ale dává smysl, že tam chci fletovat asi nízký suited konektory, než tady mi nějaký jako 80, no. RP je risk premium, předpokládám, že jo. OK, že teda asi, já jsem tady, jak říkám, fletnul a foldoval jsem na flopu. Mě spíš zajímalo, jak moc luz tady můžu jako třibečovat, protože jsem viděl ty stacky, ale chápu, že kvůli Big Blindovi
kvůli Big Blindu tam chci být asi nějaký nonolin, což dává smysl. Další henda. Teď se mi to popravdě vůbec nelíbí, jak jsem zahrál. Je to Final Table Bubble ze 100k. Někde jsem si tu handu podle mě ukládal, ale asi jsem to měl jenom ve Wizardu. Já si myslím, že tady můžeme mít jako... Můžeme item, jo, je to last 10 lidí, item bývá kolem nějakých 27. Jsme 7 z 10. Majority tady bude otvírat asi docela širokou range. Ale když mrkneme nějaký scénář. My jsme na butonu 20 na blindu. A to píše good luck. Díky. Nevím úplně, teď si mi nelíbí žádný scénář, teda popravdě. Jo, je to docela asi mimo, protože Smallboy má 10 blindů, což naše konkrétně neděj měl 38, tady byl 14, 12 na Big Blindu. A nějaký úplně lepší jsem nenašel. OK, zkusím. Jo, taky tady není úplně žádná sláva na těch 10. OK, tohle by možná... Jo, zase to je docela jiný, protože je nás víc u stolu, v našem případě otvírá hijack. Tady dám lowjack, protože kvůli tomu stacku. A teď si myslím, že... OK, já bych čekal, že tady bude jako docela dost fletu. Je to teda jako... Není to úplně ideální scénář teda, no. Je to páni pro nějakou představu asi, že tady můžeme šovat ty sutě Broadway, což bych možná jako našel. Ale já jsem si myslel, že tady bude trošku víc fletu. Ale asi je OK teda, no. A když se podívám na ty pro 5 lidí, co jsem tam měl přednastavený. Jo, furt tady ty sutě Broadway a jestli ten hijack se dá šavnout, takže asi OK. Si s tím jak souhlasíte? Jo, scénáře nejsou teda vůbec ideální, ale jako pro nějakou představu aspoň. Čím dál teda. Jak to dopadlo? Já jsem šavnul a všichni fold. Zkusíme ještě bych měl mít 2 handy připravený a pak bych jel toho trainera. Tady je to posledních 5 lidí, je to v tom 100k guaranteed, nevím jestli to je ten stejný, ale myslím, že už tady jsme měli vlastně handu. Docela mě zajímalo, když píše, taky bych šel šav s fletu, bych měl větší strach. Zase seš na butonu, takže ten flat se hraje docela v pohodě. A vidím, že tu mám za nějakou divnou simku. Myslím, že ty range jsou úplně mimo. Vzhledem tomu, že to je asi jsem to špatně jel, podle mě. Jo, takže to bude docela mimo. Omlouvám si, že jsem to neskontroloval, moc jsem jako nestíhal, ty simky jeli docela dlouho. Každopádně mě spíš zajímala, jakou máme tady hranu. Můžu to dát do Wizardu, rychle teda. Jo, je to docela rozdíl, máme 14. V našem případě má hijack, tady jsou docela 3 big statsy. V tomhle je to jako... To nebude sedět vůbec podle mě, no. Ale kdybychom se tak chtěli podívat, tak je to všechny pár, ale jako... Nemyslím si, že ta simka bude nějak úplně podobná tomu, co je tady. Můžete ostatní něco byste tady šavovali, abych řekl, že bych tady našel možná i jako 7 šav.
Vzhledem k tomu, že tady jsou dva další jako větší steky než má hijack, takže si myslím, že by neměl otvírat zase až tolik. Takže něco jako 7, 8 bych tam měl já, teda díky tomu, že Big Blind je ještě 11 Big Blindový stack. Chvilku si počkám, co si myslíte. OK, kašlete na mě. Klivo píše taky 8, 9 plus. OK. A poslední henda byla tady. To jsem se na to vůbec nepodíval, protože tam je dolala ta simka před chvílou. Mě by docela, když vám ukážu HRCčko, tak můžete i tady napsat nějaké své tipy. Mickey má tady necelých 15 blindů. My máme 17. Otvírá button, to flatuje. Jak vypadá naše shoving range. Joker píše push, myslím si, že dvojky tady nebudou jako nikdy push. Proč to není push? Protože si myslím, že dvojky nejsou dostatečně úplně dobrý. Grindelby píše přes smlouvání 7 a 8 push a ty minulé 7 a 6. Jo, OK, to souhlasím. Protože smlouva fituje 8, jo, a hlavně jako myslím si, že Snowbine tam může fletovat i nějaký jako Ace Jack, něco takového, který asi by mohl pak jako třeba kolnout a díky Big Blindu my tady nechceme úplně jako flipovat a dvojky nejsou jako moc dobrý za mě, no. Když jsem to dal do hercečka, tak mi vyšly čtverky jako mix a 5 plus. Předpokládám, že to mám snad dobře nastavený, bountyčko tam nikde nemám. Docela mě překvapilo, jako ty jsou ty devítky. Nepárové ace ten. Co se týče off-suit esta, tak mi vyšlo ace ten off. A co se týče suity, tak mi vyšly jako de facto všechny suity desa, ale ta AV jako není žádná sláva. Jo, takže já bych tady ty jako break-even spoty jako čtverky bych vynechal, suity devítky bych vynechal. A i ty nižší esa, takže bych šel něco jako třeba SO8 suited, SO9 a ace ten off. Souhlasíte tak nějak? Píšete sedmičky. Sedmičky, osmičky. A King Queen off. Jako ta EV už je docela velká, no, takže podle téhle simky bychom měli King Queen určitě šahovat. Vzhledem k tomu, že jsme docela dost podobní steci, tak si myslím, že tady ty jako handy asi můžeme šavnout. Kdyby Mickey byl nějaký jako výrazný short, něco kdyby měl třeba nějaký 10, 11, možná i 12 blindů, tak bych jako si troufal říct, že tyhle handy budou jako spíš jako flat, než jako Jack ten Suty, že už nevyjde tolik na... Ale vidím, že tady mám 3bet nebo fold, což možná taky není úplně ideální. Já jsem tam nastavil flat, což bude asi fakt chyba, no. Předpokládám, že to je asi ten důvod, proč jsme jako docela dost luz. Aspoň vidím, že mám docela dost práce na to se zlepšit v HRCčku. Můžu zkusit dát do Wizardu teda. Final table. Tady přepnu. A taky to nebude, hijack má 13. Je tam ještě cutoff. Tady v našem scénáři má 43, HRCčko má 16, ale můžeme si podívat pro nějakou představu. A kdyby tam Mickey neměl 15, ale 5, tak si myslím, že budeme jako ještě víc tight. Když se podíváme na tohle Snowbine Call. Jo, vidíme, že šavujeme ta 9 plus. Suity pro 2, takže jako to HRCčko asi podle mě nebylo moc daleko, jenom jsem tam nezastavil, že můžeme callnout. Já jsem tam dal, že máme 3bet nebo fold range, což je samozřejmě z Big Blind jako špatně. Jak jsem spěchal, tak jsem si to vůbec nevědomil.
takže mi něco tohle jako docela sedí. A kdyby Mickey měl nějakých 5 blindů, tak si troufám říct, že tyhle suitable tam vůbec nebudem šavovat a budem fakt jako docela tight. Kdyby měl fakt třeba 5 blindů. Čím méně bude jako mít Mickey stack, tím my budeme jako víc tight za mě. A my se doma píše, suitable se šavují hodně. A chceme šavovat v tomhle scénáři, když třeba jako budeme vědět, že jsou na stole fakt třeba nějaký jako 2 slabší hráči, nebo respektive v turnaji, který nebývá nějak úplně jako přeregovaný nebo něco. Asi dokážu představit, že kdybych jako měl fakt regi, tak budu volit určitě jako ty šavy, ty suitable, ale když hraju nějaké jako nižší bajeny, že ti lidi budou dělat fakt velký třeba chyby poslop, tak si troufám říct, že tady ty suitable jako budou docela, když se podívám Queen Jack suited, mezi kolem a šavem je docela velký rozdíl, ale GTO Wizard předpokládám, že počítá s tím, že poslop hrajeme jako všichni dokonale, což samozřejmě není pravda. A na druhou stranu je blbý, že jsme jako multivej na Big Blindu, což jako se nám nebude hrát úplně jednoduše. Ale zase kdybych věděl, že to jsou nějací slabší hráči, tak budu spíš ty suitable fletovat, nešahovat, ne? A co jiného s tím, ty benefuješ toho, že oni v polnou handy, co ti dominují třeba King Queen off, King Jack off. Až jenom píši, tak třeba Jack ten suity můžeš mít edge, ale jak často to udefenduješ do riveru. Zároveň shavem vyfolduješ lepší handy, tak si vyhneš cooleru. OK. Přemýšlím, ale asi OK teda. Díky moc za názor. Joker píše, by mě zajímalo, kdyby jsme nefletnul, ale jestli můžeš podívat klidně na ten jako, co máme v Wizardu, tak šavem trošičku víc. Když se mi píše, tady ale moc lepších hand nevyfolduješ podle mě. A vyfolduješ docela dost, když tady šavnem, tak vidíš, že vyfoldujeme jako, nebo měli bychom vyfoldovat všechny tyhle handy, takže pokud tam šavnem Jack ten suited, a tak vidíme, co všechno jako nás dominuje, takže vyfoldujeme spoustu S, spoustu lepších jako, nebo respektive všechny kingy, všechny queeny a tyhle handy nás všechno jako dominuje. A ještě hrajeme jako, budeme hrát freehanded, budeme na Big Blindu, že ne úplně skvěle se to bude hrát poslop. Takže jako vyfoldujeme určitě lepší handy, já jsem si tam říkal, že kdyby tam byli fakt slabší hráči, kteří budou dělat velké chyby poslop, tak jsem si tomu chtěl vyhnout, ale OK. A Joku, co tam šavujeme jako spodek, ryba ti to vylepí některé handy. Dismobile Fall, ne, myslel jsi? Tak máme tam nějaký 40 suity Broadway, všechny pocket páry, můžeme tam sahovat daleko víc S. Jo, a bacha, ten scénář je trošičku jako jiný, než máme ve hře. My máme 17, to má 16 a hijack 13, jo, takže na to bacha. OK, to jsou všechny handy, co jsem měl nějaký jako připraveny. Já jsem chtěl ještě projít nějakého trainera, ale vy to vidíte takhle. Chtěl jsem projít nějaký ICM spoty. Možná i ukázat pro některý z vás, že třeba jako to nemusí být špatný, takhle si projet trainera, procházet pak různý handy jako víc do detailu. Dáme si třeba Final Table. Classic 200, měl by to být. Nevím, proč se mi to zase seklo. A mám tam ještě jaký stack depth. A můžeme tam nechat asi všechny. A možná povypínám nějaký hercečko, nevím, proč se mi tak docela seká. OK, vypadá to, že mi to vůbec neposlouchá dneska. Joker se ptá, kdy plánuješ další study. Chci možná takhle. Další study stream bude ve čtvrtek, ale chci dávat jako v úterý ve 3 hodiny a ve čtvrtek nejspíš v 7 večer, abych tak nějak vyhověl
více lidem, protože někteří mi píšou, že tento čas je pro ně hodně brzy. A někteří mi zase psali, že večer už je zase už jak grindijou a není to pro ně ideální. Tak bych chtěl mít nějak 2x týdně, ideálně jednou ve 3 a jednou v 7 večer. A zatím budu dodržovat úterý a čtvrtek, s tím, že tento týden nám ještě ve čtvrtek. Příští den vysílat nebudu, protože jedu do Bratislavy, takže to nebude. A týden na to už bych na to chtěl zase navázat. Docela se mi to teda seká. Samozřejmě foldujem. Okay, vzhledem k tomu, že zatím, co jsem pochopil z minulých streamů, pardon, tak je docela důležitý, do koho kryje, takže pokud my bychom kryli Big Blind, tak naše range bude docela dost v téhle fázi podle mě 3,5 xovat. Když to jsme stejně, nebo respektive když nás Big Blind kryje, tak hrajeme docela pasivněji. Na druhou stranu si myslím, že King Queen Suited je furt docela silná henda na toto jako reznout, ale měl bych tady hodně jako limp calling range za mě. Ale zjistíme. Nevím, proč mi to tady, ok. Jo, tak jak kolem té všechno range, ok. Ale pokud bychom chtěli něco rezovat, což je skoro nic. Ok, ale zase si myslím, že kdyby ty stacky byly naopak, tak budeme hodně jako otvírat, aby jsme na něho tlačili tím, že ho kryjem a že jsou tady shorty na stole. Stejně bych tady čekoval. Jak kdybyste měli nějakou otázku nebo nějakou handu chtěli víc do detailu mrknout, tak určitě napsat. Kinal jsem, abych tady foldoval tím stackům. Pro mě by byla hraná něco asi jako Queen 10. Můžu na to mrknout. Joker píše Queen 9 bottom. Mám to jakýsi zasekaný teda, takže doufám, že to bude... Jsme na butnu. Queen 10 je bottom teda no. Queen 9 jako i je break-even. Ale podle vizáru jako takovou range. 6-3 určitě budeme foldovat. OK. Si poprvé myslím, že King 7 v tomhle scénáři je to final table, my máme 126 blindů. Small blind má 7, takže by na nás měli být jako všichni docela tight, že bychom tady mohli otvírat docela dost. Mrkneme na to. OK, tak King 7 tam ještě nevejde. King 9 plus teda, OK, ale otvíráme tady 40% na to, že jsme na low jacku, takže otvíráme dost. Líbo píše King 9 píše podle Wizardu, no. Ale spoustu suited hand teda, no. Ukaz Big Blind reakcí versus Open Race. Předpokládám, že myslíš, že je button fold 0. OK. Nějaký důvod, proč jako třeba nechceme... Já chápu, že nechceme jako... OK, 25%. Já chápu, že jako dva big steci nechceme jít do sebe, kvůli tady tomu short stacku. Na druhou stranu tady slowplayovat ESA out of position 74 blindu mě docela překvapilo, no. Dokázal bych si... Tady nemůžeš třibetovat ani kingy, tak hraješ no 3bet. Jo, já chápu, že jako v teorii, pokud tady budeme třibetovat ESA, tak bychom k tomu měli něco najít, což jako my nechceme. A když tady nechceme najít nějakou handu, takže tam asi nebudeme třibetovat ESA, no. Ale OK, mě docela překvapilo. A abych osobně čekal, že budeme jako defendovat daleko méně. Já bych tady třeba nedefendoval tyhle jako osud ESA. Ale že bych to jako klidně foldnul, měl bych jako tu defendovací range jako o dost menší. A myslím, že píše, pokud budeš třibetovat, tak na 18 big blindů, ne jako hrají lidi na 7 blindů. OK, a pokud hraju nějaký jako low stakes, tak si myslím, že samozřejmě nechci hrát nějaký GTO,
Takže jak tady 3 betovat na nějakých 5x, si myslím, že se sama bude naprosto fajn, ne? To si o tom myslíš? Respektive, co si o tom klidně ostatní myslíte? Ukaž UTG reakci. Tady nemá cenu ukazovat reakci, protože Big Blind nemá žádné jako 3 bety, takže když tady dám raise, tak ukazuje to tohle, ale jenom tomu, že Big Blind nemá žádný 3 betovací range tady, takže bych na to moc jako nekoukal. Srát píše jako, ale i tak bych dal víc než 10 blindů. OK. To zajímavý. Gender píše na Loustik 3 betovat kingy, pohodě, 10 až 11 Big Blindů, OK, nice. Předpokládám, že kašlem na nějaký jako balancování range a budeme tam prostě mít kingy plus. Takže by se Ace King of za mě jako tady určitě nechceme jako 3 betovat. My nechceme hrát jako 3 bet pot ve dvou jako chip leaderů. Bez bluffu, no, ale aby button overfoldoval. To otvírá UTGčko. Joker píše, takže 3 bet, iba kingy plus. Na low stakes, já bych to tak hrál teda, no. Jako díky tomu, že to je final table a ty stacky byly takový, jo, takže mi Logic otvíral 126, má 126 Big Blindů stack, na Big Blindu 74 a jsou tady jako hijack 14, button 24 a small blind 7. Myslím, napíše is king of call, jak říkáš, nechci hrát ani posto v téhle situaci 3 betovaný pot, jo. OK, nice. 10 suited. Myslím, že ještě jako bude nějaká hrana. OK. Jsem mysnul handu, tak versus Logic bez bluffu, on neumí otevřít ani to King 7 off, ani většinou. Mimochodem, to King 7 off bylo teda full, tam bylo otevíral GTO až King 9 plus. Já jsem otevřel King 7 off. Ale jako souhlasím, že bez bluffu bych to hrál. Jo, teď jsme chtěli mrknout na Big Blind Defending Range, což jak jsem říkal, 10 časů ty hrana. Dává smysl. OK. Můžete klidně napsat, co si myslíte, že tady bude hrana. Big Blind má 9 blindů, hijack 4, cutoff 2. Small Blind má 116, mi 50. Očekávám, že tady budeme jako docela dost tight. Open race a call Big Blind shove. To si nemyslím, že tady bude King 7 jako race call Big Blindu, vzhledem tomu, že tady cutoff 2 blindy, takže Big Blind bude extrémně silný. Na druhou stranu my nechceme otvírat, protože small blind za mě může šavovat snad skoro jako fakt hodně širokou range do nás. Že abych tady třeba King 7 suited asi foldnul, ale můžete klidně napsat jako váš názory. Počkám chvilku. O tom King 9 suited. Mrkneme na to za chvilku, já si myslím, že to bude ještě jako víc tight teda, no, ale možná jsem taky úplně mimo. Mrkneme na to teda, abych tady foldnul. Strana píše fold, jo, fold, já to jsem nějak čekával, já jsem spíš čekal, co tady bude jako nějaká hrana. Někde věci ty píše. Jo, smlouvé reakce podle mě bude jako, abych si nedíval, kdyby tam byl shoving, možná any2. Jo, aby tady otvíráme jako 4%. A tady máme nějaký open shovy s kingama teda. Jo, docela zvláštně postavená range, ale OK. Jo, asi chápu, že Ace King tady nechceme mid-race callovat versus small blind. Jo, je to extrémní situace, no jasně. Proto open shovujeme, aby jsme tomu měli něco, tak tady GTO shovuje kingy. In-game bych to samozřejmě nedělal, na nějakých low stakes. Ale podle mě to je, když button raise tak small blind má 50% 3bet jako no. Jo, tohle všechno shavuje, což když šavne,
Big Blind samozřejmě je super tight a my tam můžeme dát jenom SA+, takže jako já jsem teda čekal, že Small Blind bude šovat ještě daleko víc. Což mě docela překvapuje, no. Já jsem čekal, že to bude třeba nějakých 80% a šávno. A button range je tohle. Jo, ale bacha, je to extrémní situace, protože cutoff má 2 blindy, hijack 4 a Big Blind 9. Jo, Ace King šavuje, protože my nechceme jako min raise a vidět 3 bet. V téhle situaci vůči ICM. Jo, je to extrémní situace, takže jako to se snad ani nestane v reálu. Já bych to asi foldoval S5 suited. OK, tak suited se otvíráme. Já jsem stará nitka. To bylo u Jack, že... OK, jako otvírám všechny suited SA. OK, nějak, jako tuhle range bych tady určitě nenašel. No. EV je samozřejmě jako nulová, ale jako King ten off bych tady určitě nenašel. Mám 26 blindů, za mnou 40 nebo 39, Big Blind 42. Ale hlavně tady je, aha, tady je mid race. OK. Jo, to jsem myslel. Jo, tak předpokládám, že tady blufujeme nějaký takový, jo, OK. Už mi to dochází. A když se podíváme na náš mid race. Jo, já si myslím, že low jack je na Big Blindu. To jsem myslel. OK. To bych tady jaký asi na low stakes nenašel, ale předpokládám, že je to OK. Pokud hraju nějaký nižší buy-iny, tak jako nechci hrát úplně tyhle GTO jako věci. A předpokládám, když mi šavnem, tak bude jako ultra tight. Je to tak. Jsem si foldujem. Jack 9 suity určitě foldujem. Jack má 8 bindů. Docela mě zajímalo, jaká vypadá naše shoving range. To mě bude docela dost tight. OK. Tak to není zase tak tight. I když je to jako 12% 3bet overall. 11.8, OK. Asi ten rozdíl není ještě dostačující. Kdyby hijack měl nějaký jako 5 blindů, tak předpokládám, že budeme jako o hodně víc tight. No, jako já bych to tam nenašel, popravdě. Já bych tam nenašel, ale jako ani King Queen suited, ani jako tyhle nízké pocket páry bych tam nenašel, no. Jo, ale ono asi ten ICM tak zase není možná, co by spuštnul jako spodek. Jo, já bych tam našel možná něco jako Ace Jack plus nebo něco takového. Já bych byl tady super tight, když vidím tenhle výsledek. Proto taky ale dělám, abych trošku získal víc zkušeností. Máš full equity a otvírá bych stack. Jo, já to chápu, no. Na druhou stranu jsem si říkal, že hijack půjde jak kdyby na Big Blind, takže zase bude mít míň. A chci se vyvarovat, jako chtěl bych jako třeba jít si pro ten page jump, no. Na druhou stranu my máme 11 blindů, on 8, což asi není až tak dostačující jako rozdíl. Předpokládám, kdyby hijack měl třeba 5 blindů nebo 6, tak se to docela změní, ne? Pojedem dál tam. Co kole UTG versus Shop, už jsem ukazoval, koloval všechny pocket páry. Generu píše, jeden page moc neřeší, kdyby tam bylo víc těch shortů, tak se to změní víc, než kdyby měl ten short 5 blindů. OK. Smallblind shavuje a UTG kole všechny páry, co otevřel, a nějaký King Jack suited plus. Je pravda, že my máme 11, on 8 a další stack nejblíž k nám má 25 na button, no. Ale a ještě mám otázku, kdyby to bylo už třeba last 4
kde ty page jumpy jsou větší, tak předpokládám, že je to důležitější, jak kdyby ten page jump jak kdyby překonat, než mezi 8. a 9. místem, nebo 8. a 7. Chápu to správně. Není největší risk premium i na začátku final table. OK, a jak to? Počkáme, až Mr. Maro odepíše. Nevím, prostě matika, OK. OK, a když dám teda ještě jednu otázku, dejme tomu, že to není final table, ale je to jako bublina přímá, tak pak se to teda docela změní, protože si myslím, že jako mincashovat turnaje pro naši ROI je docela důležitý, ne? Jako tam už zase otvírá cut-off range a ne UTG, takže ty range se tolik nezmění. Jo, to je pravda vlastně, no. Na ITM Bubble myslíš? Jo, na ITM Bubble. Jo, General, to dává smysl, no. To jsem si nevědomil. Jo, to je jasný, jo. Takže jako předpokládám, že tam budeme jako o dost víc tight. Okay, můžeme teda 10-2. OK, to má 5. Tady budeme za mě jako taky docela ultra tight preflop. 8-5. Mrkneme na to. A my jsme na Big Blindu. Tak zase tak ultra tight. Asi jako docela mitka teda. Jsou ultra tight v těchto jako spotech, no. Kdy vím, že tam je nějaký short. Ale ostatní jako jsou big steci, takže na to bych si měl dávat pozor. Úplně nevím, jestli bych ten našel třeba 6 jako šav. OK, to tady jsou jako super tight, no. Joker píše, a co kdyby to bylo suited? Teď popravdě už nevím, na co se ptáš teda. Na tu king queenu off nebo? Jo, tady jsem opět suited. Jo, jasně, jo. Tady jako nechceme moc jako callovat ty landy, jako samozřejmě. Jo, a je to jako final table, takže tady jako hodně ICM tlak, není to žádná jako chip EV, jo. OK, to jsou spoty, které mi dělají jako fakt in-game docela velké problémy. A popravdě si nejsem jistý, jak tady chci mít jako nastavenou svoji range. Že já otevřu nějakou solní handu. Jsou tam big steci, ale je tam jako jeden short stack. Předpokládám, že cut-off range mi může docela 3betovat. Takže jako popravdě v těchto spotech jako třeba vůbec nevím, jak vypadá moje range. No, já bych tady ace třeba šavnul. Já to dostanu 5 big blindový stack, takže OK, tak to je. Možná to odpadu, tady takový handy, jo. To z nás 3betuje. OK, možná kvůli těm ještě 2 bistekům asi netřebetuje za stolik. A to je naše odpověď. Isky na větá fold. OK, a jsem tady jako většinou hrál něco jako 10 plus a isky na plus jako šavuju, no, ale OK. Je na čem pracovat. OK, dáme poslední handu. Máme skoro 1,5 hodiny. Tak ještě nějakou zajímavější aspoň. A to bude asi fold. Tak on je správně. Já bych tady nešel jako ze suited king queenou.
Moment tady docela šavuje, což je docela pochopitelný. Ok, tak Nikina off ještě hraná. Jo, tyhle suity hned bych asi našel. A druhou stranu otázka, jestli lidi jako obecně na mix stakes, co jsou jako low stakes, najdou tyhle open chavy. Ale pokud to bude nějaký deck, tak asi se dá s tím počítat. OK. OK, máme hodinu a půl za sebou. Jako než Queen Suited a King Suited. Queen 10 Suited bych jako ukáž Big Blind Range. Queen 10 Suited bych moc nenašel, protože jsem čekal, že tady bude docela dost open chavu jako s víc Kingama. Když to napíše Explo asi dobrý fot, tak vždycky uvidíš Pocket Par nebo AX. OK. Já bych čekal, že tam bude jako i víc tady těch jako nízkých suited kingů, protože vyfoldují jako lepší kingy. A na druhou stranu to volí spíš ty offsuit, který se nehrajou asi tak dobře po slop. Čekal jsem, že tam bude trošku víc konektorů. Ale OK, teda no. Ty jsi viděl Big Blind Range, tak to máš tady. Co jsou ty low AX? Jako call nebo jako open chav? Já bych tam nízký určitě nenašel jako call, protože očekávám, že tam bude jako call. Já bych se bál hlavně téhle části range, která tam bude vždycky open chav. A proti té úplně jsi jako skvělej, no. Takže jako já bych nenašel asi ani SO5 suited, abych byl něco jako... To bylo 19 blindů. Abych byl něco jako SO7 asi. Jako SO7, SO9 off plus bych našel já, ale vidím, že tady je docela velký rozdíl. OK. A co ty Queen Jack suited? Já bych to nekoloval. Jo, kdybych věděl, že to je fakt jako dobrý rek, který bude fakt open chavovat. Jak říkám, já jsem čekal, že to bude větší open chav, takže kdybych hrál do mě, tak bych třeba jako King Jack suited jako hranu asi konul. Ale jako ty landy já bych jako neto, no. Generovi píše, ta šavní hranice liší v praxi, ubrat spotky je v pohodě, jo, já si právě myslím, no. Jo, ubrat, OK. Tak jo, máme hoďku a půl za sebou. Já strašně děkuju za aktivitu v chatu. Dost jste mi to ulehčili. Doufám, že session byla dobrá. Gnor píše, nekolovat King Jack suited a King Queen off bude good. Pěkná study. Jo, OK, tak díky. Já bych měl takový jako exploit, no, že bych tyhle jako handy jak nekoloval. Navíc nechci znít, že hraju nějak dobře po tom, co tady předvádím na study streamech, ale na low stakes bych se snažil vyvarovat tady těch jako marginálních kolů, jako Queen suited je docela marginální spot a myslím si, že tu edge snad najdu třeba v nějakých jiných spotech, takže jako tyhle handy jako já foldu, no. Si Joker píše good luck Blavě, co se tam hraje. Je tam to festival, já jsem vyhrál package na Fortuně. Takže v úterý tam jedu a budu tam úterý až pondělí. Takže další study stream bude ve čtvrtek v 7 hodin. Ještě to jako potvrdím na Discordu. Jendro píše přesně tak, lidi tam King 5 od 20 blindů nikdy nešavnou. Takhle zase někdy. Díky moc. Ještě vám pošlu jenom odkaz do chatu, je tam jenom odkaz na můj blog, který píšu na Poker Time a mám nějakou mám heads up challenge, u Lucky Birda na Discordu. Mrkněte, jestli nejste nějakém Discordu, klidně se tam jako připojte. Na Poker Time se rozjela ještě hand history poradná, můžete tam postnout handu. Já vám to okomentuju, jak jste asi viděli, nejsem žádný úplný tobrek. Každopádně budete znát aspoň třeba nějaký další názor, nebo se tam třeba vyjádřou i spoustu jiných hráčů, kteří tam jsou dobří. Za mě je to skvělá věc, takže jako určitě tam postujte. Joker píše ve čtvrtek 19. S největší pravděpodobností, jo.
ale ještě to napíšu na Discord, pokrtájem i Lucky Bědla, takže potvrdím to tam. Ale chtěl bych dávat úterý ve 3 a čtvrtek 7. Jsem má píše zatím čau a good luck na Slovensku. Díky moc. Takže jo, díky moc všem, že jste tady byli, doufám, že to bylo dobrý, že jste si něco z toho odnesli. Ještě bych jenom chtěl zmínit, že příští session bude taky na ICM. A pak jsem chtěl projít nějaký své marknuté handy, anebo se zaměřit nějaký konkrétní spot. Na druhou stranu vidím, že v tom ICM mám jako fakt velký mezery. Takže možná ještě dám i třeba ještě jeden týden na ICM. Přijde mi to docela zajímavý. A je za mě dobrý mít jako ICM fakt nastudovanou a nedělat tam moc velký chyby, protože to stojí docela dost peněz. OK. Tak ještě jednou díky moc. Good luck všem. Ať se vám daří, jenom ne proti mně samozřejmě. A vidíme se snad se všema ve čtvrtek. Tak jo, tak čau.